bude to na knihu. Dobrá zaletka, magistrátský štikovní. A Josson! To je strašné, furt se mi nic nezdělá. Deblovskou partnerku. Dobré, Debli, bohle. Dobrý, náš. Dobrý hráč, Jan Jakubec. A teď jsme neviděli tu krásnou šanci, kterou proměnil Ladislav Šimek. Tady ho mám. A tady na hráčky minus, na rába. Jak to bude být ideální? Špatný balón tohle, ale může Martin Jarno, který se potom ani jeho hlídl. Zbytečná, no.
Ciao domenica, la marcia, eh? Avanti. Osor, la conoscita mia, della scuola che conoscita. Scaccia. Grazie, ci sbagliamo. Rada in cielo, ci sbagliamo. Takže není v té chráně. Tak. Byl to kousek vedle hlavy. Teď se vlastně poradíš, chvíli. Zaujíš. Je to jenom na tým. Výborné bloky. Ať se vlastně. Stává. Co teď myslí o zadku zvučení? Má normální kůl a já ne. Je to na kůl, to bude chybat, to bude chybat. Takže překvapují nás i všechny tady. Takže takovou příležitost. Martin Jaroš na kůl. Domácí tady hosté, domácí jsou zklamaní. Servis.
veliká škoda. Ale krám začal nový duel mezi Ferry a Třevešnou po několika balónech. Jan Jakubec znovu chycen na vlka. Výborný příjem. Pozor! Martin Stránský vymetl blok, jako nic. Jde na podání. Na nepodání. A dává ho. Ano. Dává to nechytatelná pumelice, která se vyplatila. Thank you.
Tschüss.